máme buď jako zničit vejce, nebo... Určitě, to je podle mě jako... Já jsem ho schodil protem, já jsem dost blízko, abych ho schodil. S bohem. Ježiš, to musí být tak strašně naštvaný teďka. Ještě náš bývalý teammate z minulý hry. No, s bohem. Na to bych šel pozor, jako to je hodně dobrý. Kolik mám diamantů? 4, no to neupgradeuje, tak kolik to stojí? 20. A ten náš teammate už si kupuje železný věci. Výborně, tak já tě vyhodím a upgradeuješ to tady. On k nám hodil takhle, on má něco, on nás zničí. No, nezničí, v pohodě. Máme ho. Pěkně. Jo, on měl gravity granát, pane bože. Já jsem to čekal. Že on byl moc daleko od toho. Ještě jsme tam měli ten sandstone, ty náš teammate nás zachránil. To byl docela rush. Pane bože, ty fialový jako jdou po nás. Mě si musí dát bacha. Jako ty vědějí, no, ty vědějí. Jako. Já jdu zpátky na střed se podívat, určitě tam potkám rapníka, vsadil bych je na to. Já vylepšuju trošku obranu vajíčka, protože to budeme potřebovat. A dám tam ten balíky sena. Tak tady není rapník, ale zase jiný fialový. No, u nás taky teďka šel jiný fialový. Když jsem prostě koupil ty granát Ender Perlu, a to bylo všechno jako co měl reálně. No ale tady zatím žádný tým jako nebyl jako zničený, no takže na nějaký věci budeme prostě všechny vyrašovat, jako to nevidím jinak. Se nám nic jiného nezbývá, no. Tak, ale ještě musím našetřit pár diamantů, hele. Tady je zelený, co jí dělá? No? Hej, fullový armor. Nějak, pojď. Pěkně, dej mu, nice. Ok, ty máš krumpáč? Já mám všechno. I Ender Perlu? Samozřejmě, že ne. Kolik stojí? 13. A tak jako Ender Perlu, to zase jako my můžeme používat všude, jo? Protože bychom si je pak museli kupovat znova. Máme No, to je pravda, no, ale tak jako hodí se na útěk i na útočení. A možná ještě Warp Dust by se hodil, hodně se jo, to určitě. To se kupuje za goldy. No, to je za 5 diamantů. Když nechcípnem, hele, tak nám jedny dobré věci vystačí na celou hru. Tak jo, hele, mám i Warp Dust teda. Warp Dust, perla, nejlepší věci, ale myslím si, že jsem ready. Ještě teda nějakou speedku si koupím. Tak jo, hele, tak půjdeme asi na té fialový, ne? Abych je úplně zničil. Jako asi bychom mohli, ale... Počkej, já si koupím ještě lepší krumpáč, můj na to budu mít. No ten Warp Dust, tak ty budeš ničit, hele, já když tak budu zabíjet. Jo. Aha. Purple Egg, nice! To ten červený dává, musí být na červený, hele. Tebe na červený, no, to budou jako hodně nebezpečný. Možná, hele, by bylo dobrý zničit ty zelený. Možná, ty červený. Já tady zničil ty fialový. Fakt, nice. Ok, teďka tady jsou tam 2 zelený, ale dobrý, oni nejdou na nás, jdou jenom za mnou. Já zničil celý tým, ty logo. Nice. To vůbec nečekal, a já jsem na cestě k červeným neplánovaně. Výborně, já teďka budu na středu, proti jednomu zelenému. Úplně v pohodě, nespěchej. Výborně, celý tým. Nice, ok, já žiju, zabil jsem ho. Výborně, tak já nevím, kam šel ten druhý zelený, já se bojím, že šel k nám. Náš tým už není, pane bože, on možná šel k nám. To není dobrý, já se vracím k nám, rychle na bejsku. On je zničený, on nám ničí. Určitě, já tam házím ty perl. On tady musí být, je to rozkopaný. Je tady, pane bože, on na to ničil. Ježišmarja. Kdybych ještě k červeným, já bych se ale nezlobil, jako samozřejmě dobrá práce, že to jako takhle zvládl, ale... No hele, jen tak se nevrátím, ale 47 diamantů. Doufám, že si myslím, že mám barka. No, jsem tady ve stromě schovaný, zalezlej prostě. Ok, a ty máš ten krumpáč a oni o to nevědějí. To věděj, no. Já nechci pustit do baseu, že jo, když... A máš varp... No, ty nemáš varp, co? Mám varp, ale... Tak se varpni. Škoda. Tak tam jedeš, no a já nemůžu moc odejít, protože by nás ty zelený zničili. Na se mi nebougne kláves, jsem třeba ten shift jako budu držet pořád. Já počkám, no, vypadá to, že... Ty byly asi 2 bloky ode mě. Nevidí mě. Tam oni tady chodí po stromě a hledají mě. A sakra. Perlu. Šic. To háje, tak teď mě viděli. Tak se varpni se. Ale to trvá 5 vteřin! No. Měli. Trvá 5 vteřin. To by měl profesionál vědět, hele. Kde to je to? Tak oranžový, teď ty má postel, co teď dělá? No tak, další rush bude lepší. Aspoň jsme jako vymazali už jeden. Vymazal celý tým, hele, fialovej. Musíme se zbavit těch zelených, jako to je naše hlavní hrozba. A oni mají explosivu, myslím. Musím postavili trošku cestu takhle tady z boku? To nevím, jestli je to dobrý nápad. A tady stavím takzvanou velkou stěnu. Musím to všechno ze skla, aby se někdo zakopal, tak hodíme. Ty vole, to je třeba jako chytrý. Tak jo, já si musím koupit ještě Ender Perlu a budu ready. Já taky už Ender Perlu. Warp Dust nekupuju, ten se mi neosvědčil. Já počkám to na středu. Nejprve, no to ale. Tam je sklo dole. To byl stejně sklo, aby nikam nespat. Právě, ale to je jako... Takové jako ty... Přátelský vtip. Ty jdeme horem. Tady mají cestu nahoru. Já tam házím perlu. Já jsem tam, ale spadnul jsem. Já jsem mrtvej.
Běžím ti. Tak to byla hodně špatná. Tak to bylo blbý. Tak to bylo docela trapas. Oni padají tam těm detaily. Výborně, ale jsme to vyrovnaný, my jsme chcípli, oni chcípli. Zelený běží asi k nám, nebo je u nás jako středu a možná k nám se vydává jako na... Pohodě, já jsem se skočil s žlutým pro diamanty, mám jich jen pas. No, on běží k nám, no. Já zpravdu. Já tady budu stát se železným mečem. Hele, jestli to, tak já ti dám... Dobrý, pohled, dávám ho, slabý kus. To on zdrhá, ale okolo toho ostrova. Co se nedostaneš, tu brčic. On má explosive bow. Jaj, je mrtvej. Green egg, nice! Tu červený za nás dělají úplně všechno. A mě se tam Vanda Maximov 13 jako je nějak dobrý na to, jaký má jméno a že to je Steve, ale nechci nic podezřívat, hele, ale mám trošku obavy. Ok, hele, no, tak jsme to jenom my a červený. A jeden zelený tady ještě, teda. Ok, já hnedka přijdu, skoupím železný krumpáč. Kolik má zlatých jablek? A jo, to možná koupil, no. Tak uděláme výměnu, ale dám ti 3 zlatý jabka za Enderpearl. Ok. Tak já mám jako ještě plus taku diamantu, ale... Nejsou oni ještě u těch zelených? Určitě ne. Někdo tam je, ale má černý skin. No Vanda to není, ale to je zelený. No, já nevím, jestli na nás... A nej, kašle. Kašle na ně, ale budeš takhle zničený všichni. Přesně tak a nebudeme mít co ztratit, prostě budeme servátu to víc. Tam se, no, čekají na nás, vědějí, že přijdeme. Aha, pardon, vidíš ji nahoru? Další tam? Nice, ty spadneš. Ne, dobrý, jsi tam. Jo, oni o tobě vědí o tobě. Čekají u toho vajíčka, no. No právě, a ty tam neběhneš, to je zničíš. Já mám na tobě gravity, Nice. Já mám taky gravity ball. Aha, jo, mám to. Nice. Ten na ně se zadu. Všichni tři tady jsou. Výborně. Pojď. Ty jednou jsem zabil, ale zdrhal. Nice. Ty vole, to byla krásná akce. Tak je teďka rychle koupit věci a zpátky. A já se varkuju, on možná jde na nás teďka. Není tady. Okay, tak já jsem dal do česky nějaký diamanty, pojď si koupit perlu a jdeme se koupit k tomu zelenému. Já mám 2 perly ještě pořád od tebe, ale... Nejdeme, pojď. Protože teď červený tady zničili úplně všechny, já se prostě vyslali. Ty jak jsem skočil, jako, tak všichni tam stáli u toho a s tím zadočím před nima. No jasně, tak musíš prostě jako riskovat, jo. Docela risk. On tam má mini! Málo? Ty babu, jo, málo. No dobrý, on se netrefí. Jdu na něj, trošku se stylem. Hop. A je po něm. Jo. On se teleportnul. No dobrý. Výborně. Takže to je všechno tady z toho videa, vyhrali jsme 2 hry. Myslím, že lepší by to být nemohlo, takže... Dejte odběr! Jo. Nie na plátky. Radšej na splátky. Teraz s 0% úrokom až na 10 mesiacov. Žijeme technikou.